Ahoj, v dnešním videoblogu jsme si pro vás připravili souhrn všech našich úspěchů v letošním školním roce. Hele, nezdá se ti, že ta naše škola v tomhle roce dosáhla nějakých skvělých úspěchů? Dosáhla? Pojď do mě nějaký. No, tak když to vememe chronologicky, tedy po pořadě, tak první akce, který jsme se zúčastnili na podzim, byly piškorky. Víš, jak jsme dopadli? Nevím, ale vím, že jsi jich zúčastnil, takže pověs mi. Máš pravdu, byli jsme na krajském kole, kde jsme se umístili na skvělém druhém místě. No nic moc, co máš dál? No, co třeba volejbal? No já ho nehraju, podívejte se na mě. Ty možná ne, ale máme své zástupce, kteří odehráli celorepublikové kolo. A jestli pak víš, jak dopadli? Zajímal jsem se o to a vím, že skončili na 5. místě z celé republiky, což je pěkný úspěch, ale mám pro tebe daleko lepší. Tak povídej. Vyhráli jsme okresní kolo v programování a webdesignu. No jo, no, tak to je náš obor, tak ještě bychom to nevyhráli, ale... Slyšel jsi o češtině? Ty máš asi na mysli to 1. a 5. místo v krajském kole, už jo? Jo, máš pravdu. Člověk by řekl, že čeština přece jenom jí vládnou lidi z Gimplu, ale i my, průmkaři, se dokážeme prosadit. Tu češtinu jsme docela povodili. A to jsme se zúčastnili i jiných akcí mimo naše technické zaměření. Například jsme se zúčastnili soutěže, která se týkala zdravé výživy. Vážně? A tam jsme dopadli jak? No, umístili jsme se na skvělém 6. místě v celorepublikovém kole. To zní pěkně, nakonec tu mám jedno obhájení 1. místa z minulého roku v energetické maturitě. No, to je paráda. Hezky zakončeno, jsme prostě nejlepší. Tak určitě. Tímto se s vámi loučíme a někdy příště naviděnou. Naviděnou.